Ahoj, vítám vás u nového rozhovoru. Dneska je tady se mnou Johnny, e-sport hráč Sparty. Ahoj. Čau Prážo, ahoj. Zdravím všechny ve videu. Ale můžeš se na začátek trochu představit. Oni tě asi lidi většinou budou znát, ale okay. Co děláš, tak nějak bezkratce. OK. Tak jo, jmenuji se Jan Hradil, je mi 22 let, dobrý, stačí. Hele, hraju Spartu, za Spartu hraju FIFU, za Spartu eSports teda konkrétně. A jsem převážně streamer, občas natáčím něco na YouTube a sdílím svůj život na sociálních sítích. Ale když bych to měl říct úplně jednoduše, tak jsem prostě profesionální FIFA hráč a k tomu i FIFA streamer. Občas za streamu nějakou jinou hru nebo něco, ale 90% mýho kontentu se pohybuje kolem FIFA a fotbalu. A kdyby tě chtěl někdo sledovat, tak stream jedeš na Facebooku teďka, že jo? Streamy teďkon jedu vlastně na Facebooku, mám s nima spolupráci, takže samozřejmě jako většina streamerů jsem začínal i na Twitchi, ale teďkon Facebook The Johnny, pokud někdy dorazíte na stream, moc rád vás tam uvidím. Je to tam docela fajn, hodně lidí se třeba jako diví, že jo, streamuješ na Facebooku, to není streamovací platforma, ale docela se to tam pěkně rozvíjí a musím říct, že i číselně to je super, takže takže klidně doražte. Super. Hele, teďka půjdem trochu mimo e-sport, ale kdo tě přivedl k fotbalu, protože ty i hraješ fotbal, že? Hele, k fotbalu, takhle většina že jo, kluku říká, že táta, tak, ale vzhledem k tomu, že já jsem s tátou nevyrůstal, tak to paradoxně byla mamka. I pamatuju si kolem vlastně, nevím, vlastně v první třídě, což je 7 let zhruba, tak jsme měli na základce fotbalové hřiště, šli jsme jednou ze školy kolem, byl tam zrovna trénink, já jsem v tu dobu nedělal žádný sport, nic. A šli jsme kolem s mamkou, zrovna tam dělali nějaké jako cvičení, tak jsem se zapojil, docela mi to šlo. Takže vlastně pamatuju si to na to moc dobře, na svůj první trénink, byly to nějaký slalomy kolem jako kůželů a takhle. Víš, kolik ti bylo? No, těch 6-7 let, první třída, no. Aha. S tím, jak jsem začal chodit na základní školu, takže to, ale já jsem začínal v poli, pak jsem se dostal do brány. Takže to není úplně tak, že bych od 7 let chytal, já jsem se dostal až časem potom do brány. A k tomu jsem se právě chtěl dostat, protože já tě znám od té doby, prostě, co se známe, což je pár let, tak ty jsi vlastně vždycky chytal. Vždycky jsem chytal. A teďka, pokud se nepletu, tak hraješ v útoku. Hraju v útoku, no, ale čím to je, no, tak takhle. Já jsem si 3x vykloubil koleno v bráně, takže... Z dopadu nebo? Z dopadu. Při souboji, poprvé při rohu, vlastně vždycky, když šel dlouhý míč, já jsem ho chytal, soupeř mě rozhodil, při dopadu boom, nepřál bych to nikomu, fakt to bylo hrozný. Přitom já bych řekl, že spíš v útoku a v poli se spíš zraní. Jasně no, tam se mi to stalo jednou, ale paradoxně jsem chytal, zrovna jsem si šel zahrát do pole, zblokoval jsem centr, já nevím, jestli mě to je takový takovej moment, že v ten moment nevíš, jestli se ti to stane, jestli blbě dopad, nebo tě trefí do češky balon, něco, je to takový nepříjemný, ale s tím vzhledem k tomu, že vlastně chytáš, jsi v bráně, jsi zodpovědný za každý míč, do každého souboje musíš jít naplno, tak psychicky, když víš, že v každém souboji, a teď core jako furt, že jo, dnešní fotbal, standardky a td., no, pak jasný. Člověk jde do chlapů, takže prostě golman tam musí vlítnout naplno, víš co, a každý souboj je pro tebe riziko, jestli ti to stane znova, protože bohužel tady to zranění je jako, jakmile se ti to stane jednou, dost často se to vrací, jo. Takže psychický, určitě psychický, ale i vlastně zdravotní blok, jo, neby se to stalo jednou, od té doby nic, tak je to jenom o psychice, ale vzhledem k tomu, že se mi to opakovalo, tak prostě je to šílený na hlavu, jo. Soupeř má standardku a ty místo toho, aby si prostě kontroloval hráče, že do toho vlítneš, tak v hlavě myslíš na to, ať ten míč nejde do nějakého šíleného jakoby špeku, ať tam nemusíš letět, já nevím, jako víš, nebo takhle. Jasně. Takže vlastně mě to ten fotbal v ten moment vůbec nebavil a já jsem byl spíš šťastný za to, že jsem se v ten zápas nezranil. Jo. Samozřejmě vždycky ti trvojí hru a tedy, ale 100% už nejžiješ tím zápasem, ale prostě část tvý hlavy myslí na to, aby ses nezranil. A v bráně je to prostě na prd, tam nemůžeš vynechat souboj, pak na tebe, že jo, nadávají, uděláš chybu nebo něco. V ten moment to je nejvíc vidět. Bráně je ta chyba nejvíc vidět a když to nemůžeš dělat prostě naplno, tak neříkám, že jsem dělal nějaký minely nebo něco, ale už jsem nikdy nebyl jako na takové výkonnosti, aby to mělo asi smysl 5x týdně trénovat a tedy. A hlavně tě to už tak nebaví. Takže ty trénuješ 5x týdně? Teď už právě ne, dřív jsem trénoval, měl jsem individuály. Kolik ti to zabírá teďka času? Hele, teď aktuálně právě už je to 1-2 tréninky týdně plus zápas, což je takovej ten ideál, ale já k tomu samozřejmě chodím do fitka, takže jako sportu denně, ale fotbal samo o sobě,
je pro mě největší riziko na ty kolena, nebo na to konkrétně to jedno koleno, kde se můžu zranit. Takže to mám většinou jeden trénink plus zápas teďko aktuálně. A kolik ti je? Je mi 22. Máš ještě ambice, že bys třeba někdy chtěl hrát fotbal i profesionálně? Nebo chtěl bys to třeba zkusit? Hele, s tím kolenem asi ani nevím, protože já vždycky, když se mi to stalo, tak jsem se pak vracel do formy a stalo se mi to znova. Strašně demotivující, jo, když na sobě pracuješ a vlastně to je takový zranění, že 2 měsíce nemůžeš nic dělat. Tři týdny si sotva dojdeš na záchod, máš oteklý koleno, šílený. Za prvý to zranění samo o sobě fakt bolí, je to nepříjemný pocit, jako těžce se to popisuje, je to takový prostě umělá bolest v koleni, koleno je prostě na stranu, takže to, ale asi upřímně ani ne, ale na druhou stranu to beru tak, že nebejt těch zranění, tak teď nedělám e-sport, tak teď asi tak pravidelně nestreamu. Jasně. A třeba bych, jo, myslím si, že třeba nějakou třetí ligu bych třeba bez zranění nebo něco klidně asi chytat mohl v budoucnu, když bych na sobě pracoval, ale to možná třeba tohle, motivace, no. třeba tohle je jakoby asi ta, nebo takhle to asi mělo být a říkám, nebýt těch zranění, jak si jsem skoro jistý, že teď tady nesedíme a neděláme rozhovor, jo. Takže všechno špatný je pro něco dobrý, díky těm zraněním zase jsem se začal věnovat právě FIFA, natáčení, protože prostě jsem to přestal hrát na té nejvyšší úrovni a nějaká ambice do budoucna. Nevím, zatím asi ne, uvidíme třeba, když by mě něco jako chytlo, že bych najednou z ničeho nic. Furt jako dobrá věc je na golmanství to, že většinou chytají zkušený golmani nebo starší. Já třeba jsem šel do chlapů a nikde jsem neviděl, že by chytal 18-letý kluk, takže to taky bylo takový dost demotivující, kdy vlastně posedáváš na lavici, chytá 30-letý zkušený golman a ty 18-letý mladík čekáš půlku sezóny na jeden zápas, který si zachytáš, jo. Takže i z toho důvodu jsem si tak nějak řekl, že se chci věnovat naplno tomu natáčení, tomu e-sportu a z toho důvodu jsem teď končil hrát do pole. Udržuje mě to víc v kondici, víc mě to baví, protože, jak říkám, v bráně nemůžeš vynechat jediný souboj. V poli, než tak trošku stáhneš nohu v souboji, kor v nižších soutěžích prostě se ti nikdo nic neřekne, jo, takže... No jasně. A primárně teda hraješ e-sport, jako, jak jsi říkal, jako profi hráč Sparty, no a mě by zajímalo, jak ses dostal do Sparty. Já vím, že byl tam ten turnaj, ale jestli můžeš nějak i lidem říct, jaký byl průběh, podle čeho tě vybrali. Yes. A jestli tam bylo třeba i něco, jestli tam byl prostě i nějaký třeba interní důvod, co se týče třeba sociálních sítí a tak. Jo. Hele, tak úplně základ všeho bylo dostat se tam přes online kvalifikaci, kam se dostalo nejlepších 16 hráčů, nebo já teď nevím, jestli už to nebylo 12 plus 4 byli na divokou kartu. Jo, takže prostě základ vyhrát online turnaj, aby ses dostal do offline finále. Jo, už jenom tohle vlastně v konkurenci tady v Česku a Slovensku bylo docela jako náročný, takže to byl základní, asi možná bych řekl nejtěžší bod, prostě probojovat se ze stovky lidí do těch top 12, co pak potom jako šli na ten turnaj. Takže já jsem se tam dostal normálně přes kvalifikaci, jsem si to sám vyhrál. Já jo, nedostal. Ty jsi dostal divokou kartu, ale odmítl si, takže mohli jsme být takom kolegové. takže jenom základní bod vyhrát online kvalifikaci. Finálový turnaj už potom nebyl jenom o hraní, což je asi něco, co pro mě bylo největší výhodou, protože jsem už tu dobu natáčel, jsem už tu dobu měl nějakou komunitu kolem sebe a určitě mi to hodně pomohlo. To byla asi jeden faktor toho, že vlastně už nějakým způsobem se mohl začít ten projekt líp budovat, než někdo, kdo třeba nemá ani sociální sítě a tedy. No. Takže není to něco, kvůli čemu nebo že by to tam hodnotili, ale vnitřně asi si myslím, že určitě to byla výhoda, že už jsem měl nějaký čísla jako spolu do toho projektu, vzhledem k tomu, že to je všechno jakoby marketing a podobně, tak určitě tohle nějakou přidanou hodnotu mělo, ale samo o sobě na tom turnaji se hodnotily 3 věci, hraní FIFA, a fyzická zdatnost a psychická zdatnost, respektive to, jakým způsobem myslíš, přímo rozhovor s psychologem a tedy. Takže hraní FIFA, tam jsem nějak bojoval ve skupinách, to se úplně nevydařilo, nicméně nebylo to tak, že bych jako nevyhrál ani zápas, porazil jsem tam jedny z nejlepších u nás, nakonec jsem díky jednomu gólu nepostoupil jakoby z té skupiny, jo, takže po té FIFA stránce, ne, že by to byl průser nebo něco takového, ale nějak jsem se nedostal ani jako úplně do nějakého grandfinále nebo něco, takže tam byl FIFA turnaj.
turnaj. Druhá věc byla fyzické vlastnosti, ty jsem měl nejlepší úplně ze všech účastníků. Takže asi je pomohlo, že hraješ ten fotbal, co většina sport hráčů asi nehraje. Jo, tak jako většinou ty co, lidi, co hrajou FIFU, buď to hráli fotbal, nebo hrajou. Ale spíš si myslím, že to nedělají tak často. Já jsem k tomu ještě jako chodím do fitka, teda no. Jako sportu denně. Oni třeba chodí jenom třeba jednou týdně na zápas, trénink. Nemyslím si, že FIFU hrajou, myslím si, že jiný hry jsou, nebo celkově hry jakoby nehrajou jenom v uvozovkách nerdi, ale prostě lidi, co normálně sportují. Takže to ani nebylo o tom, že bych tam byl já a 20 kluků, co v životě nevidělo nějaký sportovní. To asi sportovní. Nejde, aby ne, kdyby nehráli fotbal, ale myslím aktivně. Takže asi určitě mi tady to pomohlo. A další poslední vlastnost byl ten rozhovor s tím psychologem, což bylo, já mám strašně rád tady to jakoby si povídat s někým, kdo tomu rozumí, a takže si myslím, že to se taky jako povedlo, že jsme si celkem dobře popovídali, byly tam nějaký vize, co do budoucna, co se životem, co by člověk dělal v jaký situaci a tedy, takže spíš takovej nastavení, nebo aby zjistili, jak máš nastavenou hlavu, jestli prostě chceš na sobě jako do budoucna pracovat, jestli umíš vystupovat a podobně, takže tady ty tři aspekty. A ve finále teda vybrali Emeho a tebe? A ne, vlastně tam byl ještě někdo. Ještě úplně jako nevím. Prvního vybrali Richieho, s tím, že samozřejmě už po tom turnaji jsem tak nějak měl od nich info, že je zájem i o mě. Aha. Úplně první hráč byl teda Richie, já jsem přišel měsíc po něm. A potom přibrali Emeho jako třetího, takhle po měsíci jsme byli tři. A jaký to je být e-sport hráč? Je to něco, co jsi třeba někdy chtěl dělat? Nebo jestli vůbec tě to napadlo, víš, když jsi začal streamovat? No takhle. Ale vůbec mě to nikdy nenapadlo být e-sport hráč. Za prvý jsem ani nesledoval e-sporty jako takový. Hrál jsem FIFU, hrál jsem si to pro zábavu, hrál jsem to pro streamy, hrál jsem to pro točení videí, hrál jsem to pro to, abych se byl s kámošem. Nikdy jsem nějak nesledoval ty evropský turnaje v tom, jo, a takhle. Takže mě to nikdy nenapadlo. Na druhou stranu, já jsem ještě před Spartou už jako dostal nabídku od Alza Gamingu. A ti, v ten moment, kdy vlastně jakoby tak nějak jsem zjistil, tyjo, on tady něco jako e-sport je, jo, do té doby jsem to hrál absolutně pro zábavu a najednou prostě dostaneš vlastně spolupráci s Alzou, jo, a řekneš si, wow, jakože, prostě jasně, a řekneš si, wow, jako, tyjo, e-sport, jo, takže ten moment mi tak nějak začalo jako docházet, že bych asi v té hře i chtěl být docela dobrý, jo, ale samozřejmě bylo to na takovým, jakoby, tam nebyly moc očekávání ode mě jako od hráče, spíš jsem dělal tu propagaci. Spíš to byl takový influencerský e-sport, dá se říct, jo. No a pak právě, že jo, po půl roce to vyšlo tobě, kdybys nemusel hrát. Tak. Což já občas taky. Ne, takže tak nějak to přišlo, hele, jsem to nebyl, říkám, nesledoval jsem to, najednou prostě oslovila tě Alza, tam nějak jsem o tom začal vědět, no a pak když přišel takhle jakoby ten, pamatuju si to moc dobře, když vyšlo to video od Sparty, že vlastně hraj FIFU za Spartu, úplně se mi rozbušilo srdce. Jo, to video mám uložený v počítači doteď, pouštím si ho normálně, takový ty sestřihy, víš co, fotbal, lomeno FIFA, lomeno skandování fanoušků, do toho tam, že jo, ty jo, chorály, všechno. Hej, to je super, a já musím říct, že ta kampaň, nebo prostě to, že ten e-sport bude, tak to zasáhlo i mě. A já reálně jsem jako přemýšlel nad tím, že to jako zkusím. Nakonec jsem do toho turnaje. Já myslím, že já jsem to chtěl snad zkoušet u někoho, protože já jsem ani neměl FIFU, že jo? Nebo jako měl jsem jí, ale hrál jsem to jenom offline. A já si pamatuju, že u někoho jsem to chtěl zkusit a zrovna někomu vypadl net, že jsem byl někde u kámoše. Takže jsem vlastně do té kvalifikace ani jako nešel. Jako já stejně na to hraje, jako víš, já to... Víš co, já to hraju jako párkrát, takže by to bylo jako úplně nereálný, ale spíš jsem tím chtěl říct, že když to jako zaujalo i mě, no, co jasně, no. Já se sportem nemám absolutně nic společného, když si zahraju fifku, víš, s kámošema večer, počiluješ, ale jakože super, a myslím si, že pro tebe, když už si tu fifu hrál, no, tak to muselo být hrozně jako velký moment. Ale pro mě to, abych se přiznal, to ani nebyl jakoby moment po té herní stránce, no tak jako samozřejmě, ale pro mě to mělo obrovskou vlastně hodnotu v tom, že já jsem si vždycky přál jako prostě být fotbalový profík a najednou prostě seš členem Sparty a reprezentuješ jí, hraješ v jejím dresu a prostě seš
jsi profesionální hráč Sparty, mm-hmm, jo? Mm-hmm. A ve fotbalové tématice sice FIFA, yes, ale mělo to pro mě ten moment už jenom toho, že jsem se dostal prostě tam, kam se běžný fanoušek nedostane, že jsem v pravidelném kontaktu s hráčem a takhle. To je pro mě úplně ta, jako kdybych měl něco vypíchnout, to je ta největší jako hodnota toho být jakoby ve spartianském e-sportu, že prostě jsem součást toho klubu, mm-hmm, jo? Že pro dám příklad, kdyby měl být nějaký, nevím, e-sport, ne fotbalový tým, ale nějaká organizace, tak jako jasně, je to taky fajn, ale třeba prostě ta Alza, třeba ta Alza, ale prostě tady seš opravdu, žiješ ten sen, že seš součást té Sparty, o čem si vždycky snil, chodil jsi jako malej, že jo, na stadion, všechno, takže jako to je ta největší hodnota, jo, nějaká samozřejmě finanční odměna je fajn, to je ale potom v ten momentě, kdy to chceš dělat opravdu naplno a nemuset k tomu jako chodit na 10-12 hodinový směny, že jo. To je přirozený, to je jako... Takže to, ale ta největší hodnota pro mě, to je prostě fakt ten, jako ten fotbalový feeling toho. A co to obnáší být e-sport hráč? Dejme tomu, rozdělil bych to jako na dvě úrovně. První, jak vypadá, dejme tomu, tvůj den, jak často třeba tu FIFU musíš trénovat, nebo musíš, chceš. Jasně. Jestli nějak sleduješ teda zahraniční teďka hráče. Mm-hmm. A zkrátka, jako co to obnáší. A okay, potom druhá polovina otázky, co kdyby dneska, dejme tomu já nebo někdo, klidně z fanoušků, kdo se dívají a třeba FIFU hraje totálně rekreačně, není v tom nějak dobrý, tak jestli pořád ještě, jestli je pozdě, anebo jestli má šanci začít klidně teďka a třeba za rok být klidně ve Spartě. No, tak začneme tou druhou polovinou, když už jsme toto. Pozdě není nikdy, protože já jsem vlastně FIFU hrával předtím, než jsem šel do té, nebo než mě oslovila Alza, tak jsem to hrával, já nevím, jednou jako za týden 14 dní a totálně rekreačně, jako totálně, jo. Jsem si zahrál dámhle, nevím, s nějakým kámošem nebo jako něco, ale prostě hrál jsem to jednou týdně, někdy ani ne. A když jsem to hrál kvůli tomu, aby byl stream, abych vlastně viděl své fanoušky a takhle. Takže rozhodně není nikdy pozdě. Já vlastně, když jsem šel do Sparty, tak já jsem do té doby ani nehrál pořádně víkendovou ligu. Jo, což je vlastně hlavní mod teď ve FIFA. No, takže já jsem to do té doby ani nehrál. A když jsem to hrál, jsem měl skóre 13-11. A najednou si prostě ve Spartě a musíš hrát, tyjo, ideálně 30-0, jo, jakože skóre. Takže v ten moment, jo, na druhou stranu si až říkám, jakože to je hustý, že vlastně jsem se z úvozovkách úplnýho nooba najednou opravdu lusknutím prstu začal, jako víš, jakože jo, ta FIFA, neříkám, že jsem byl nějaký jako hráč, který hrál poslední divize ve FIFA atd., no, ale jakože bych nějak trénoval nebo něco to a najednou prostě seš Sparťan a najednou dávají výsledky, jo, pojď mi, takže já jsem byl strašně nervózní, jako ten tlak na výsledky je obrovský, no, kor od lidí, víš co, jednou se člověku povede líp víkendovka než tobě a hned si myslí, že je mnohem lepší hráč než ty, kdežto dalších 5-10 máš ty líp a není to, víš co, tam víkendovka je v něčem, jako to je prostě 30 zápasů za sebou a já třeba osobně jednou prohraju a mám takovou prostě mindset, že přestanu hrát svoji hru, jo, když to na turnaj jednou prohraješ a nemáš tam 30 zápasů za sebou, víkendovka je prostě pátek až neděle, jednou se ti nevydaří zápas a už se vezeš a najednou prostě dvakrát, třikrát prohraješ a pro tebe jako pro profíka je po víkendovce, víš co, jo, pak zase chytneš sérii výher, když třeba si dáš jako nějakou, nevím, pauzu nebo jdeš hrát druhý den, ale když už třeba jsi v časovém presu, protože 30 zápasů je docela časově náročný i přes ten víkend, jo, takže to hodně lidí, že třeba nebo některý, ty samozřejmě, co jsou rozumnější, tak neřeší, ale někdo třeba občas nějaký komentář napíše typu, ale dal jsem stejnou víkendovku jako ty, můžeš být profík, víš co, ale oni už si neuvědomí, že moje hodnota je třeba i v těch sociálních sítích, i v tom vystupování a podobně, jo, takže v tomhle je to samozřejmě ohromně náročný, protože jakmile někdo se dostane na tvůj výsledek ve víkendovce, automaticky si myslí, že je jakoby hráč tý úrovni, víš co. Takže ten tlak je obrovský. No a potom to byla teda se odpověď na to, jestli je někdy pozdě, rozhodně není, jako říkám, já jsem hrál rekreačně a během jednoho roku jsem se dostal vlastně mezi nejlepší hráče u nás, bojoval jsem i o nějaký jako evropský turné, byl jsem v grand finále na Gamescom v Německu, který byl, tam mi chybělo prostě dát jeden gól a jel jsem na turné do Německa, jo, na druhou stranu evropská scéna je furt dál než my, ale prostě rozhodně není nikdy pozdě a pokud mají tu chuť to zkusit, tak bych do toho šel. Myslím si, že teď se to tak zvedá ten e-sport u nás,
za poslední rok, že myslím, že šanci má opravdu každý. Ok, a druhá potom otázky. Ta druhá část, co o to obnáší být e-sport hráč v úrovni profesionála? Ok, hele, tak jak jsem říkal, myslím si, že je to rozdělený ten týden, dejme tomu, že běžný člověk má prostě pondělí až pátek pracovní dny a víkend. FIFA hráč to má přesně naopak, on má prostě čtvrtek až neděle, neděláš pomalu nic jiného, než sedíš u FIFA, protože je ta víkendová liga, plus ve čtvrtek jsou odměny a td. Plus, že jo, takže čtvrtek až neděle, tam jako opravdu tím člověk tráví hodně času, jasně. Někdy se stane, že prostě v sobotu si dáš 3 zápasy, ale zase hraješ 20 v neděli, jo, víš co, jakože, jo, většinou to bejvá, nevím, rád si to rozkládám, třeba v pátek odehraju 10 zápasů, v sobotu 5, v neděli 15, je to takový jako fajn rozložení, plus čtvrtek už jakoby děláš změny v týmu, jsou odměny a td., takže jako ten čtvrtek až neděle je opravdu výživnej na tu FIFU. Pondělí až středa jsou takový, ne že volnější dny, samozřejmě jako ideál, nebo jako samozřejmě vždycky se snažím tak, abych jakoby se za ty 3 dny posunul do té další víkendovky dál, jenomže na druhou stranu ono, pak už je člověk přehraný, když je furt a td., takže někdy je lepší opravdu v těchto z těch dnech zkusit se odreagovat něčím jako jiným a tak dále, takže prostě pondělí až středa jsou takový dny, kdy já nevím, zahraješ prostě nějaký zápas, nebo třeba ani nehraješ, ale koukáš na ty profíky právě a tak podobně. Takže když bych to měl tak rozdělit, tak normálně pracující člověk má pondělí až pátek plus víkend volno. My FIFA hráči to máme čtvrtek až neděle, opravdu zápřah a pondělí až středa je to se ani nedá určit. Někdy máš chuť, tak hraješ celý pondělí, někdy chuť nemáš, tak třeba jenom koukneš na stream i třeba někdy jako opravdu vypneš, jo, tak no asi jako každý člověk, takže takhle to je nastavený v té FIFA. No. A určitě spoustu lidí budou zajímat peníze. A nebudem asi chodit jako do konkrétních částek, ale peníze, které dostáváš od Sparty, tak dokážou tě uživit s tím, že se bavím, že je ti 22, a máš jo, ale tak takhle, jestli ti stačí 100 tisíce na uživení, tak jo. Ne, to třeba jako občas čtu na netu, že zberu 100 tisíce za to, že hraju FIFU. Já jsem říkal, ty vole, jestli ti on vybere 100 tisíce, já jdu hráky. No, ale já jako, že říkám, že to není možný, jako ten e-sport je tady rok, jako, nebo jako by víš co. Říkám, to snad nemůže ani nikdo myslet vážně, no, oni to ty lidi myslejí vážně, jak samozřejmě takhle to není. Hele, takhle, já se tím uživím i díky tomu, že dělám ty streamy a podobně, takže mám víc zdrojů příjmu a můžu to dělat jako opravdu naplno. Je to taková, já nevím, brigáda, lomeno nějaký menší zaměstnání, není to něco jako já nevím, že bys byl jenom miliardář díky tomu, ale určitě je to fajn podpora v tomhle a když se to spojí s tím streamováním, tak je to plnohodnotná práce. Ale pokud bys teda nedostával peníze ze streamu, případně z nějakých spoluprací, tak by ses možná uživil, ale ne moc úplně. Asi bys přežil, ale taky záleží, jestli ještě bydlíš u rodičů, nebo jestli už bydlíš sám a tak podobně, jo, takže jako... Já jenom chci nastínit, protože je mi jasný, že nemůžem říkat čísla, prostě znám to, nevím, ale aby lidi tak nějak přibližně věděli, a lidi si asi tak nějak, když takhle to člověk řekne, že prostě, když máš levnější nájem, tak s tím vyžiješ, když máš nějaký větší byt, tak už by to bylo asi náročnější. Ale říkám, ve 22 letech, tak to vlastně co mi je, tak bydlím už teda sám, ale samozřejmě říkám, mám k tomu i příjmy z toho streamu. A asi by člověk, když by se hodně uskromnil, tak by vyžil i bez jiných příjmů, ale samozřejmě ty streamy k tomu jsou taky podstatná část. Jo, jsou potom nějaký více další spolupráce, někdo se nabídne a to je už potom součást sociálních sítí. To už je influencering, že jo, to znáš. Tak to mimo trochu víc jako e-sportu, no. Ale zase na druhou stranu musím říct, že prostě kdyby ti někdo řekl, že prostě budeš dostávat ty peníze, co dostaneš za to, že hraješ jako FIFU, tak to jako řekneš si jo, super. Na druhou stranu, asi nevím, kdybys nedělal žádný stream atd. A pracoval bys, tak asi nevím, jestli by to byla pro tebe smlouva pro to, abys řekl, jo, tak já teď dávám výpověď v práci, jo. Takže
Takže, ale pro nás, my to asi máme i taky jako nastavený, že vzhledem k tomu, že když ono to k tomu patří, když FIFU hraješ, tak prostě seš vidět na sociálních sítích, většinou máš nějakou jako spolupráci k tomu nebo něco, jo, takže tak, no. Jak dlouho si myslíš, že ještě budeš hrát e-sport? A co bys chtěl dělat, až jednou skončíš, protože asi do 60 to hrát nebudeš. Tak e-sport přímo, jako vyloženě tu soutěžní hraní. Protože já jenom, když do toho vlezu, tak za mě influencing můžeš dělat hrozně dlouho. Hmm. Protože na sociálních sítích je to prakticky, víš, že ty ten content můžeš postupně měnit. No jasně. Ale za mě e-sport je hodně blízko, nebo hodně blízko, je blízko ke klasickému sportu, tomu, že je tam neustále vyvíjený nějaký tlak, neustále musíš podávat výsledky a seš limitovaný tím, že v nějaký časy, dejme tomu čtvrtek až neděle, prostě nemůžeš dělat nic jiného. Jasně. Tak a je to svým způsobem omezující, třeba pro mě, tak já z mýho pohledu je to třeba hrozně omezující. Jasně. Já to mám mnohem víc free, prostě když si řeknu, tenhle den nic dělat nebudu, tak nic dělat nebudu a potom budu dělat takový jiný dny. Zatímco v e-sportu máš to omezený na ten víkend. Jasně, no. A jak dlouho si myslíš, že, nebo dokolika si myslíš, že je jako reální? Tak jako takhle, zase jako e-sport, bavíme se o FIFA e-sportu, jo, tak si lidem dojde. Takže jiný hry to mají samozřejmě úplně jinak, tohle je FIFA specifická. Na druhou stranu, jak říká, hele, jako takhle, když já nevím, máme v sobotu rodinnou oslavu, tak tam taky jedu a prostě si dám 25 a 20 zápasů v neděli, jo. Jako, jako i v tom je to fajn, neříkám, že to je jako otročina nebo něco takového, to vůbec ne, ale samozřejmě, hele, já jsem odmala zvyklý, že víkendy mám zabitý fotbalem, teď je mám zabitý FIFou, takže jo, takže jako já jsem na to prostě navyklý odmala, mě to ani nepřijde jako v něčem divný. Já jsem zvyklý, že jsme pomalu nejezdili na dovolenou, protože mi začínala fotbalová příprava, že jo, hnedkon. A prostě každý fotbalista tohle zná, o víkendu se málo kdy někam dostane na dva dny nebo něco, protože má prostě zápas, tak tohle je jako podobný, no, takže nemyslím si, pro mě osobně tohle jako omezující není. A co se i týče jako té tý výkonnosti, tak takhle, psychický tlak si myslím, že naopak s jako větším věkem to budeš zvládat líp a líp, jo? Že takhle seš mladý a prostě zajímá tě prostě jako co si lidi myslí a podobně, jo, takže já myslím, že potom například v 35 už mi bude jedno, že mi tam nějaký 12-letý týpek napíše, jakože totálně si noob a teda, jak to budeš mít úplně na háku, ne, že by to teď člověk neměl, když se koukne na ten profil občas, no, jo, takže, ale víš, jako myslím si, se zkušenostma, že jo, a podobně, ten psychický tlak je u té core FIFA je specifická, že je na psychiku jako opravdu nejtěžší. Takže si myslím, že to by se naopak s věkem dalo zvládat líp. U FIFA je fajn, že tam nepotřebuješ milisekundový reflexy, ale spíš prostě klidnou hlavu, umět přemýšlet o krok dopředu než soupeř, umět číst hru, jo, a takhle. Tam samozřejmě potřebuješ bitý palce a podobně umět zareagovat, ale už tam asi nerozhodují milisetiny jako třeba v Counter-Strike a tedy. Takže v tomhle je třeba FIFA fajn, že si myslím, že se to dá dělat klidně do 40. Na druhou stranu, kdy to člověka, nevím, to máš jak s prací nebo s čímkoliv, co děláš, to se nedá takhle říct. Ale naopak vnímám tu FIFU tak, že se to dá podle mě dá dělat dlouhodobě. Okay. A když už by se nedělal ten e-sport, tak už vždycky vlastně budeš ten, co ten e-sport dělal a už vždycky budeš vlastně člověk, který jako svým způsobem může něco dát ostatním a může zase do budoucna streamovat třeba s tím, že na tom příklad, když bych ve 30, jo, ještě by mě to bavilo a třeba už bych na e-sport neměl jako výkonnostně, tak můžu prostě jako začít, nebo můžu dál streamovat, dál se tím živit, s tím, že prostě už nebudu dělat ten e-sport, ale zase budu naopak jakoby mít tu vlastnost, že jsem ten e-sport dělal, jo? Takže vlastně furt se od tebe budou lidi učit. Taky jsou dneska hráči evropský, na kterých se jdeš kouknout, ale on už e-sport nehraje nebo jako nedělá, ale dřív patřil k nejlepším, tak se na něj prostě koukneš, protože prostě to furt tamto myšlení toho hráče má, no. Takže jak se to říká, jednou e-sport, navždy e-sport. Kým se nejvíc kamarádíš s e-sport hráčů? S e-sport hráčů? Dejme tomu jenom z těch profi, co hrajou za nějaký tým. To je zajímavá otázka, to je Pištič, ne? Ne, Pištič psal jinou. Ale jinak tohle většina těch otázek je z mýho Instagramu, jo, teda co mi lidi psali a já jsem si je vždycky nějak upravil. Jo, takže z těch jako na tý profi stejně. Tak, koho jsi třeba potkal? To je zajímavá otázka. Jo, nemusíte být jako nejlepší kamarád, že ti třeba nejvíc sedl a tak. Ok, ale tak. Jedno jméno. Jedno? Já mám víc. To jo, aspoň tři. Tak můžeš tři, ale seřadit je v pořadí. Ty kráso. Tak jako z těch hráčů asi Huhňák,
první. S tím si hrál vlastně v Alze. S tím jsem hrál v Alze. Ten mě vlastně do toho e-sportu, dá se říct, přived. Já jsem ho přivedl ke streamu od někdo ve e-sportu. Takže asi tak. Pak hodně mám, si rozumím, se Srdou. Nevím, asi ani neznáš. Vůbec. A to hraje za koho? Srdá jako nemá tým, vyloženě. On byl takový vždycky jakoby sám za sebe hrával, ani nějak si ho nepamatuju něco reprezentovat. Ale jako výborný hráč, super kluk, taky sportovec, takže se jako taky dost rozumíme. Pak určitě třeba Caster, ten se Spartě, s ním se znám už taky dlouhodobějc. No, když si chtěl jedno jméno, jak jsem řekl, aspoň tři. Určitě tam jako bude spousta dalších kluků, no, ale jasný. Takhle jako z Úňou jsme opravdu jako, jsme spolu jako chodili. Okay. Chodili jakože třeba i na akce a takhle, jo, jakože to s Kástrem taky vlastně, jo, třeba večer na drink nebo něco. Což je podle mě super, ne? Se Srdou zase do fitka spolu občas jdem nebo něco, takže jsou to super hodní kluci, na nic si nehrajou a to no. A myslíš, že takhle funguje celkově ta e-sport FIFA komunita? Že takhle mezi sebou je víc lidí, kteří třeba tráví čas i něčím jiným? Nebo možná nevíš, to je jakože otázka, víš, já nevím, jak to funguje zase v jiných týmech a tak. Jako těžko říct, no, já osobně právě takhle právě s klukama, že Hůňa má taky přítelkyni, takže právě můžeme pokecat i o tom, jakože in real life takzvaně, jakože Srda zase prostě vysportovaný týpek, strašně ho cením za to, jakým způsobem vypadá, do toho hraje výborně FIFU, strašně mám rád typ člověka, co jako hodně dobře jako sportuje a do toho ještě drtí tu FIFU. Jo. To je přesně jakoby moje ideální kombinace toho, co bych jako chtěl, s tím, že Srda dělá bojový sporty do toho FIFU, jo, takže to mám strašně rád. Hůňa zase jako je fajn kluk i třeba do toho do společnosti nebo takhle. Jo, takže tam si spíš myslím, že takhle s těma klukama si sedím, protože si s nima jako sedím v reálném životě, jo, že to jo, jako o FIFA se můžeme bavit vlastně, všichni, tam všichni jsou jako na FIFA scéně v pohodě, o FIFA pokecáš s každým. Já vím, ale ta otázka byla právě mířena na ten osobní život. Jasně, no, takže právě takhle z tohohle důvodu, že mám fakt rád jako i lidi třeba, jo, neříkám, že nemají FIFA na prvním místě, ale že prostě můžeš se s nima bavit jako o jiném tématu a mají prostě víc priorit v životě, není to jenom jedna ta samá věc, jo, takže to, ale nějak si tak, no. Okay. Hele, od pištiče tady jednu dáme. Ty kráso, to bude něco. Seřeď podle oblíbenosti, jo. Kaja, Teddy a FIFA. Od nejmíň oblíbenýho k nejvíc oblíbenýmu. Ty kráso, no tak to nejmíň oblíbený je FIFA, protože každý víkend jsem zralej na psychologa. To je jasný. Tak jako Teddy druhej, protože prostě člověk je jako vždycky asi víc než zvíře, ale prostě to je takový. Jo, to je prostě ta jako otázka, máš radši svoji mámu nebo svoji manželku, jako víš co, je to takový to, mezi tím nechceš dít. Jako manželku. Jako jasně, no. Já vím, chápu. Je asi tak, jako prostě, tak oba dva jsou pro tebe prostě top, ale prostě, jako prostě máma je máma, tak prostě partnerka je partnerka, vždycky ta máma asi bude o něco, pokud nemáte nějaký špatný vztahy, prostě, neříkám, že víc, ale prostě je to přirozený, tak stejně tak jako prostě, tvoje přítelkyně jakožto. Proto jsem to řekl, že jo. Tvoje budoucí. Jo, ale takže prostě tam je to asi jasný, no. Okay. Já jsem chtěl jenom na odlehčení, na závěr takovou otázku. Pištič tam zobojoval, zdravíme Pištiče. A možná úplně na závěr. Jestli máš nějaký jako další plány s YouTubem, já vím, že jo, ale abys to řekl i pro lidi. Ale určitě už jenom to. Jenom, abych to dodal, jenom co bys třeba, protože vím, že hraješ FIFU, ale co bys třeba tak chtěl natáčet, možná co bys chtěl lidem předat a co bys jim chtěl třeba ukázat. Hele, určitě už jenom i z vlastně polovičního důvodu jsem si proto pořizoval zrcadlovku, na kterou teďko natáčíme, že jo, právě, že jo, protože jsi nevzal svojí. A kdo tě do ní dokopal? takže už jenom z tohohle důvodu jsem zainvestoval do techniky, mám strašně rád, když to, co dělám, můžu dělat v plné kvalitě, ať už technický nebo tak, takže proto já jsem vždycky, když jsem začínal, tak jsem si prostě musel koupit drahý mikrofon, drahý webku, dal jsem do toho všechny své peníze a takhle se to jako vyplatilo naštěstí. Takže mám prostě rád, nebo co můžu, tak investuju do techniky, prostě ať to je co nejvíc kvalitní, ať se na to i pak sám jako rád můžu koupnout, říct si, jo, hele,
tady je vidět, že ty tomu něco dáváš, vlastně má to 60 FPS, full HD, ať už streamy nebo takhle. Jo, ale tam je prostě to tak, že jsem pořídil i zrcadlovku, což není levný, sám to víš, není to úplně levná záležitost dneska. Takže na druhou stranu já bych ji jako FIFA hráč asi ani nepotřeboval, stačí webkamera tam, no, jde, takže toto. Takže to je jako prostě moje gro, že opravdu se snažím investovat do toho, co dělám. A jaká byla otázka? Co bys chtěl na ten YouTube vlastně dělat? Takže určitě bych to chtěl rozjet, mrzelo mě, že jsem poslední dobou na to kouzovkách, ne že kašlal, ale prostě hrál jsem, streamoval jsem a na YouTube jsem dával jenom sestřihy. A asi ideálně bych to popsal tak, že jak jsem říkal, mám strašně rád typ člověka, co naplno prostě třeba drtí FIFU a zároveň naplno žije život. Ať už sportuje, ať už se chodí bavit, ať už prostě má social life prostě a takhle. Takže bych lidem chtěl prostě ukázat, já nevím, to, jak já sportuju, na ten YouTube dávat nejenom FIFU prostě. No jasně. Fotbal, sporty, cestování, dovolená, různé další věci, všechno, jo. Takže prostě ten YouTube bych chtěl mít takovej jakoby v úzovkách druhý Instagram, že jo, ale na Instagram dáváš fotky. Jo. Na YouTube bych chtěl dávat prostě ty videa. No a ideálně tak, jak říkám, prostě ukázat toho, že jsem vlastně ta osobnost, co na streamu naplno drtí FIFU. Ale na YouTube je to vlastně sportovec, týpek, co chodí pravidelně do fitka, týpek, co hraje FIFU, co prostě má rád srandu. A pak druhá věc je ten stream, že jo, kde vlastně drtíš FIFU, jasně seš tam pro srandu taky, ale prostě seš tam pod tím výsledkovým tlakem a prostě ukázat tu svoji osobnost nejenom na streamu, kdy to je prostě ovlivněný tím, že jednou blbě prohraje, že jo, seš lepší, seš naštvaný na to, no, takže takhle nějak ukázat i ten trošku. Hele, tohle bylo pro dnešní video teda všechno. Johnnyho odkazy na sociální sítě máte všude v popisku. A já ti přeju hodně štěstí, ať se daří ve FIFA. Díky a někde ti vidím na mistrovství světa. To je jasný, za rok.